Ahoj, já jsem Radim Jurda ze studia Moneta Design a jsem vlastně hlavní návrhář a výtvarník počítačové hry Krix, která vyšla minulý rok v létě. Ahoj, já jsem Honza Chlup, dělal jsem na Krix taky, dělal jsem tam vlastně ty interaktivní obrazy a grafiku společně s Radimem. V 90. letech se jako u nás doma objevil prostě stolní počítač, který máma potřebovala k práci. A měli jsme takového známého, který byl programátor nebo pohyboval se vlastně v IT. A ten tam nahrál ty mámě nějaký pracovní programy a tak. Ale mimo to tam nahrál ještě nějaký hry, které se pamatuju doteď. A jako některý z nich vlastně pro mě byly docela formativní. Třeba jako King Quest, to bylo výborný. Pak vím, že tam byl třeba Myst, byl tam Goblins, Prince of Persia, takovýhle hry. A vlastně jako to mě tak nějak trochu zasáhlo. Ten King Quest tak vypadá jak to trošku abstraktní. Já jsem třeba ještě vůbec neměl anglicky v té době, takže jsem vlastně zkoušel, co s komunikací, s čím s tou udělat tak. A byl to pro mě silný zážitek. A pak jsem chodil takového kroužku programování a to trvalo třeba hodinu a půl, ale jako programovalo se tak 10 minut a zbytek byl o tom, že se předávají hry jako od jednoho člověka k druhému, což bylo taky dobrý, protože se toho člověku hodně dostalo, jo. Pamatuju si třeba, když se dostal Pagan Ultima, teď nevím, 7 nebo 8, bylo na spoustu disketách a bylo prostě hrozně těžký to nějak jako získat a tak. No a pak prostě bylo spoustu her, které mě nějak ovlivní, třeba samozřejmě Half-Life, to asi každýho, kde je tak zhruba stejně starý jako já. A jako bylo toho hodně, no. A prostě furt to pak ve mně nějak rezonovalo, až jako prostě později. No, jak se s rodinou to stalo. Ten začátek je vlastně podobný, protože já si úplně jako nepamatuju, já nejsem úplně technický typ, tak si nepamatuju, co ten první počítač byl za typ, nebo za značku. Ale taky vlastně to bylo tak, že moje mamka, ona má firmu na navrhování a výrobu plošných spojů a to znamená, že taky měla vlastně už od začátku měla ty nějaký nový počítače, který potřebovala ke své práci a brácha tam právě taky vždycky nějak takhle si nějaký hry různě s kamarádama povyměňoval na disketách, tam něco nahrál a to jsem potom já vlastně koukal na něho, jak to hraje, to se mi hrozně líbilo, pak jsem to hrál i já. Já třeba rád říkám právě ten Another World, který prostě pro mě byl taková vůbec i motivace třeba něco začít trochu dělat. A jelikož vlastně už odmala jsem rád kreslil a něco si vymýšlel, vytvářel, tak prostě mi přišel perfektní nápad taky něco takového podobného udělat dobrýho. Zároveň právě jsem i ty deskové hry měl rád docela od malička. Tam pro mě byl takový šok v dobrým slova smyslu, když jsme koupili, vlastně to taky tady bylo nějak po revoluci, byly takový fakt jednoduchoučký hry, Člověče nezlob se, Dostihy, takovýhle věci a najednou se tady vlastně objevil Space Hulk od Games Workshop s barňákama vesmírnýma a to bylo úplně jako wow, co to je. Se otevřela ta krabice, tam byly těch milion těch plastových figurek a bylo to prostě něco úplně nevídaného. A i ta hra je hrozně atmosférická a moc se mi líbila, tak to taky bylo takový pro mě zajímavý, že vlastně i od té doby jsem si tak nějak ve volném čase do šuplíku něco vymýšlel, nějaký hry jsem zkoušel taky udělat. No.
To je zajímavé, že jsi vzpomněl, jak to Radim říkal, že vlastně jsem hrál ještě jednu hru. Její název si prostě nemůžu doteď nějak vybavit, ale byla to taková hra, taková textovka, kde se jako nějak zobrazovaly nějaký jako lokace a člověk tam se napsal, někam se posunul. Já jsem se s tou svojí angličtinou v té době moc daleko nedostal, ale vlastně hrozně se mi to líbilo, bylo to takový tajemný, mělo to takovou fakt jako atmosféru, čiže jsem jako přesně nevěděl, co jaký obrázek je. Mm-hmm. A vlastně pamatuju si, že to mě taky inspirovalo k tomu jako napsat si takovou první hru, jako právě v nějakým tom jazyku, který jsme se učili v tom kroužku, a že vlastně z takhle vykreslovali nějaký čáry, nějaký obrazce a tak. A udělal jsem tak dvě lokace a prostě toho teda jako nechal, protože jsem nějak, nevím, nevěděl, jak udělat třeba nevím, kroužek nebo něco prostě, ale to vlastně, co jsi teďka vybavil. Ještě říkal jsi ten Half-Life, tak to taky se mi teda strašně líbilo. Tam taky jsem vlastně začal potom něco si v tom vymýšlet, nějaký jako vlastní levely, ale já jsem se nikdy jako nesnažil to programovat ty věci, jo? Že jsem se snažil nějakou lidskem to ukecat, ale to se mě ještě jako nepovedlo nikoho na to zlanařit, takže to jsem si taky do šuplíku jenom kreslil. Ale Honza, myslím, ten něco s tím zkoušel. To je s tím Half-Lifem, to vlastně jsem s tím kamarádem, Vláďou, tak mě právě k tomu Half-Lifeu nějak přivedl, jsem jenom šel k tomu návštěvu, on to ukazoval a jsem to, jako se mi líbí, to je dobrý. No ale vlastně pak nějaký editor na ten Half-Life a tam jsme taky dělali nějaký experimenty. Snažili jsme se do toho nějak proniknout. Vždycky, když se někomu podařilo něco udělat, co tam dostat, tak to byl takový dobrý, jak zadosti učení příjemný. My dva jsme se teda vlastně seznámili na, tady v Brně, jsme z Brna a na střední škole uměleckých řemesel v té době, teďka je to střední škola umění a designu. A já jsem tam studoval ilustraci, on tam studoval malbu, jo? Jako taková zajímavost, že já jsem vlastně studoval ilustraci u Pavla Dvorského, což je tatínek Jakuba Dvorského, což je prostě zakladatel nebo šéf Amanity. Takže potom i třeba v budoucnu se za mě možná trochu přimluvil ten jeho tatínek, aby vlastně se potom plácli a něco jsme začali spolu dělat. Jo, no, je to, jak já jim říkám, no, poznali jsme se vlastně na střední. Potom jsme oba začali studovat v Praze, Radim na UMPRu, já jsem studoval na Akademii výtvarných umění. A akademie, ona má jako koleje pro studenty, tak má na Chodově, což je vlastně na konci Prahy a má je společně s ekonomkou v takým hnusným paneláku. Prostě a dostat se z té akademie na tu kolej, tak trvá asi hodinu, protože člověk musí jet tramvají, metrem, půl hodiny, pak autobusem. Strašně nevlídný. A pak se vlastně stalo nějak to, že jako UMPRu má krásný koleje na Letný, což je kousek od té školy. A tam se nějak uvolnilo místo, nějak, já nevím, uradíme v pokoji, teď nevím přesně s kým bydlel nebo tak. No. A to jsem si řekl, že to jako to místo a tak, že se tam jako musím nějak. Kole byly skvělý, ale vlastně byly takový trošku, řekl bych, i čím dál tím dražší, jako jo, že lidi tam postupně odtama, ale byly čistý, pěkný, to jsme tam lidi od tam odcházeli, tak se tam uvolňovalo místo a bylo tam spousta cizinců, což nakonec jsme tam vlastně byli jenom Češi my dva, jako podle mě, ze všech těch studentů tam, ale zase to bylo prostě fajn, že tam člověk se zase pokecal anglicky a seznámil se s různýma lidma, to bylo super. Jo, to právě tu možnost tam, ta angličtina tam prostě frčela, to bylo dobrý, to si člověk hodně jako naučil. No a tak jsme tam vlastně potom bydleli spolu, jako no, tady na té koleji, každý si tvořil v tom svým ateliéru něco. A já vlastně už jako během těch studií, tak já jsem studoval ten animovaný film, kde jsem prostě učil si různé animace a znělky k filmu, titulky k filmu, nějaké svoje krátké filmečky. Ale vlastně mě ty, právě jak jsem říkal, tak ty hry mě tak nějak celou dobu pořád bavily. A vlastně jsem si vymýšlel takovou svoji deskovou hru, která se potom pojmenovala Insula. A nějak jsme ji v roce 2009 se nám ji podařilo vydat. A to teda vlastně vznikalo jako zároveň během těch našich studií na té škole, kde vlastně už Honza mě s tím hodně pomáhal. Jednak když jsme ten systém spolu jako řešili, tak jsme to prostě vymýšleli, chodili jsme do hospody, s našimi kamarády jsme to testovali, což bylo takový období, na který docela vzpomínám, že to bylo, že scházeli s kamarádama a to bylo hezký. I když mě ty hry bavily, tak jsem se snažil, abych to nějak udělal z toho svoje jako školní úkoly. Chtěl jsem prostě, abych přesvědčil ty své profesory, že je to fajn dělat hru a že to tam můžu dělat, ale v té době to ještě zase tak ty lidi nějak moc neznali a většinou je vlastně zajímalo jenom, jak ta věc vypadá. Nezajímalo je ten herní princip, který je na té hře prostě nejdůležitější. U té deskovky to jsem dělal nějaký 3 roky, ten herní princip, a pak to vzniklo za pár měsíců, ta vizuální podoba. A to tam nikoho nezajímalo, tak to bylo takový složitější, až jsem se to tam vlastně protáhl asi o rok, tu vysokou školu, protože přitom kolem toho vydání bylo docela dost práce.
Ale na druhou stranu teďka vlastně jsem rád, až ty studie jsem dokončil, všecko jako dobrý. Potom právě úplně na konci bylo super, že jak jsem se rozhodl dělat svoji diplomovou práci, což vlastně byla jakoby koncept hry Creaks, kterou jsme potom dělali v Amanitě, tak tam už to bylo fajn, že vedení Lukáš Fišárek a Jakub Zich, tak tam mě úplně jako podporovali plně. Jo. A když jsem to třeba dlouho vymýšlel, tak mě naprosto podporovali, tak tam už se to jako, jakoby, tak jako sedlo, že jsem se tomu fakt mohl věnovat i tomu hernímu systému jako fakt naplno. A zároveň teďka jako zpětně jsem rád, že jsem si prošel i těma různýma jinačíma, že jsem nebyl jenom v těch hrách, ale prošel jsem si právě tím animovaným filmem a ilustrací, že jako všechno jsem potom tam zužitkoval v tom, potom v těch Creaksech. No. Takže takhle to bylo to moje vysoká škola. Jo, to je zajímavé. No, já jsem jako studoval jako na akademii, že jo, to byla taková jako klasickou malbu v podstatě, nebo vlastně malbu. Tam je to takový, to hodně jako o umění. No a vlastně já jsem taky jako uvažoval, že bych na diplomku dělal něco herního, akorát já jsem vlastně rok předtím se celý rok věnoval takovému interaktivnímu projektu, který zpracovával takový prostě princip. A pak jsem si říkal na tu diplomku, že vlastně by bylo dobrý, kdyby se ten princip zase jako dostal zpátky do těch jako klasických obrazů, jo? Kdyby to už jako se nebylo něco interaktivního, protože si to jako vlastně zasloužil, tam to k tomu vlastně patřilo. Tak na potom vlastně radím díky tomu, nebo on vlastně teda přerušil, nebo o rok protáhl vlastně tu školu a dělal tu diplomku o rok později. A když Honza vlastně byl už venku ze školy v té době? No. A my jsme vlastně bydleli naproti kolejím v jednom bytě společně a tam jasně, a tam vlastně jsem si říkal, že jsem se jako posunulo tím, že jsem tu diplomku nedělal a říkal jsem si, že bylo dobrý nějakou hru udělat a vlastně radím, že jsem to vytvářel a já jsem si říkal, že by bylo dobrý jako, že by bylo fajn se jako vlastně k tomu připojit, že vlastně jsem byl nějaký přednášce a tam mluvil, myslím, zrovna třeba právě Kuba Dvorský o tom, že jako dělat hru v jednom člověku je vlastně strašně náročná věc a že je jako dobrý se s někým spojovat. Já jsem jako já tak rád jako spolupracuju s lidmi a pro mě to takový jako příjemný. Právě, že když nastal to období, kdy jsem měl teda vymyslet nějakou svou diplomovou práci, tak jak jsem říkal, tak mě zajímaly ty hry a zároveň jsem studoval animovaný film, tak mně přišlo super zkusit nějakou tu hru vymyslet. Jo? Že už vlastně v minulosti tady je to úplně ten stejný ateliér, tak vystudoval i Jakub Dvorský a Samorost jednička byla jeho diplomová práce. A potom později tam vystudoval i Jaromír Plachý, který vlastně botanikula, nebo rozpracovaná botanikula byla zase jeho diplomová práce. Takže už to tam jako tu cestu prorazili na tom ateliéru, takže už to jako by šlo. Jaromír Plachý je takový rychlejší než já, on se to neprodloužil, on už teďka má hotový tři hry, já prostě mám jednu, nebo tady máme jednu hotovou. Ale tak jsem takový prostě pomalejší, jiný temperament. Takže jsem se rozhodl, že bude tu počítačovou hru. A potom jsem přemýšlel, o čem to vůbec bude, ta hra. Dělal jsem takový animace, které se zabývaly nějakou vizualizací psychologie lidské, všelijaké, kde něco třeba člověku může připadat jednoduchý, ale v jeho hlavě to může být něco složitýho hrozně. A zároveň jsem prožil takových pár příhod ve svém osobním životě, které mě taky k tomu inspirovaly. Když jsem si třeba něco špatně vyložil a byl jsem z toho úplně rozhozený, ale když jsem zjistil, jaká je opravdu pravda, tak jsem byl vlastně rád, veselý. Nebo jindy jsem zase si něco vyložil jakoby špatně, ale dalo mi to odvahu něco udělat. A právě tady takovýhle ten princip toho, že vlastně člověk zná jenom část nějaké pravdy a ve své hlavě se to dotvoří a pak se to podle toho opravdu chová nějak, tak to mě zaujalo a chtěl jsem to nějak zpracovat právě do té hry, jsem to chtěl nějak zkusit tam zpracovat. Zároveň zhruba v té době vyšel Braid od Jonathana Blowa, jedna z taky z her, který mě docela ovlivnili a inspirovali. A právě když jsem to začal hrát, tak jsem si vzal skicák, dal jsem si poznámku, hry mohou být osobní. Strašně se mi to líbilo, jak tam vlastně je to prostě puzzlovka dobrá a zároveň tam nějaký takový bylo evidentně, co cítí ten tvůrce té hry a nějaký jeho osobní příběh, který tam nějak v tom jakoby řešil v té hře. A to se mě právě na tom hodně líbí, no, nebo hodně se mi to líbilo, že tam takhle byl cítit. A právě se mi líbilo i to, že vlastně ty mechaniky herní s tím tématem a s nějakou tou osobního složkou je to všechno jako krásně propojený. Takže vlastně i u té mojí hry, která se původně jmenovala Blik, teda během vlastně těch mých studií nebo během té diplomové části té hry, toho vývoje té hry, tak jsem právě taky chtěl vycházet z nějakého toho osobního zážitku a ten rozpracovat právě do hry. No,
A tady tu myšlenku, o které jsem mluvil, jsem se snažil nějakým způsobem teda vizualizovat. A přemýšlel jsem právě o různých věcech, jak to udělat, že když třeba člověk nemá brýle, tak všechno je rozmazaný a něco si prostě domýšlí, pak si ta brýle vidí to čistě. Nebo když třeba vidí výřez nějakého obrazu, tak to může vypadat jak já nevím, úplně něco jiného, než potom, když vidí ten celek. No a nakonec jsem si právě vzpomněl na takovou tu dětskou představivost, kdy prostě je člověk v nějaký takový potemnělý místnosti a uvidí strašáka v rohu místnosti, a když rožne světlo, tak vidí, že to není strašák, ale je to prostě kabát na věšáku pověšený, jo. A tohle mě právě přišlo zajímavý, že to je takový, že to zároveň to vizualizuje jakoby teda tu myšlenku, co jsem měl vymyšlenou, a zároveň je to vizuálně zajímavý, a zároveň jsem tam cítil nějaký potenciál pro ty herní mechaniky, jak se tam mění ty objekty a že by se s tím dalo nějak pracovat prostě dál, jako jo, v nějakých řešení nějakých hádanek. Tak jsem to rozpracovával, už jsem jako viděl, že to bude jakoby spíš nějaký takový scénář nebo nějaký herní mechaniky nahozený, trochu jakoby rozpracovaná věc. A vznikl, jednak jsme teda s Honzem dělali i nějaký potom prototypy takovýhle. No. Jo, jo. Právě už jsme jako spolu bydleli, já jsem začal řešit na té koleji, Honza mě s tím tak nějak pomáhal, když jsme to spolu řešili, pobídali jsme si o tom a chtěl jsem mít naprogramovaný i kousek té hry. A právě on říkal, já to zvládnu, to je v pohodě, to je jednoduchý, já jsem chodil na programování a k tomu na střední. Takže se do toho pustil. Jo, jo, a byl to boj, no. Jo, byl, ale bylo to dobrý. Já jsem se hrozně chtěl něco naprogramovat. Prostě to byla taková dobrá příležitost, prostě taková jako možnost. On je zajímavý, že prostě to rád maluje a zároveň rád programuje. To je taková zajímavá kombinace, mě přijde. A prostě to strašně, jakoby, to se strašně k tomu dostaneme, ale ono z toho jakoby, hrozně, je to dobrá věc. Jo? Potom během toho vývoje Krieg se to strašně jako hodilo. No, každopádně teda tam vznikala ta hra, udělali jsme tam nějaký ty prototypy herní, úplně jednoduchý, takový, ne úplně moc funkční. Pak jsem udělal takový docela delší úsek, takovej prototyp, ale jenom se to nafejkoval v animaci, že jsem udělal takový videíčko, kde ten hrdina chodí, něco tam řeší, ale bylo to prostě jenom naanimovaný, jo? Jakože to vypadalo jak ze hry, ale bylo to jenom v animaci. Tím jsem potom vlastně jako diplomoval. A zároveň jsem hledal oponenta pro tu diplomovou práci a oslovil jsem právě Jakuba Dvorského, že by to bylo super, kdyby někdo dal oponenturu, ale Jakub vlastně říkal, že na to nemá čas, že to dělat jako nebude, ale domluvili jsme se, že můžeme třeba zajít na pivo a že si mu to můžu ukázat, nějak to můžeme pokecat, co si o to myslí a tak, jo. Že to nechce nějak dát oficiálně, nějaký to papírování a tak, ale že si o tom akorát popovídá. No a tak jsme se takhle několikrát viděli vlastně a mu se to postupně zalíbilo čím dál tím víc. Zároveň ten jeho tatínek možná říkal, že jo, radím je dobrý. A potom vlastně, jak se oddiplomoval, tak jsme se nějak sešli a vlastně jsme se domluvili, že by nás podpořil právě, jo? Že se mi projekt líbí, že škoda by to nějak skončilo, my jsme se nějak v tom patlali, jenom my dva. Tak se rozhodl, že vlastně nás podpoří a doplnil tým o další lidi, o programátora právě a o kolegu designera, dramaturga. Našli jsme animátora a dělali jsme to potom naplno vlastně už v tom týmu. Když jsme si teda s Jakubem plácli, že to budeme dělat, tak vlastně jsme začali jsme, tak trošičku jsme to skrečili, tam ty věci, co jsem dělal jako tu diplomku, ale jako samozřejmě něco z toho bylo zachovaný, potom třeba ten vizuální styl se docela vyvinul, vlastně pomocí Jakuba jsme to hodně jako iterovali, než jsme našli takový nějaký, jako který nám obou seděl. Bylo takový, zase to trochu posunul nějakým směrem, což mi přišlo zajímavý, že vlastně to bylo takový hrubší během té diplomky a v Americe to trochu jakoby se zjemnilo, propracovalo, což třeba jsem já do té doby úplně nedělal, ale bylo to takový zajímavý zkušenost se tohleto vyzkoušet. Ale v té první fázi se vlastně dělal se takový scénář, prostě hodně propracovaný, že ta hra se vykládá celá beze slov, takže jsme si řekli, že uděláme fakt jako podrobný scénář, který bude jakoby takový animovaný film nebo takový komiks. A měl nakonec 1000 obrázků a dávali jsme to našim kamarádům, ukazovali jsme to našim kamarádům, kteří si jako tím proklikávali a tam jsme zjišťovali, jestli tomu rozumí nebo tomu nerozumí, jenom tom příběhu bez těch slov. A pak dělali se nějaký první prototypy, těch prvních hádanek, nějaký takový pokusy, kde vlastně náš programátor Jan Jirsa na tom pracoval. A v té době ještě nebyl úplně jakoby pro Honzu práce. My jsme jakoby, když jsme dělali už tu insulu, tak vím, že se mě s ním jako skvěle spolupracovalo, chtěl jsem to dělat s Honzou. A jsme to vlastně spolu vymýšleli, ty kriksy a
té době ještě Blik, která se to jmenovalo. A tak ale nebylo vůbec tak pro něho, co by tam dělal. A tak jsme potom vymysleli, že myslím, že i Kuba nějak tomu přispěl, že jo? Tak no, nějak, jo, že prostě, no, že by v té hře vlastně byly nějaký collectibles, to znamená něco, co se prostě v průběhu té hry ten hráč může pozbírat, někde v té hře najít a tak. No a přemýšleli jsme, co by to bylo, padaly různý návrhy a vlastně pak nás napadlo, že by bylo fajn, kdyby to byly obrazy, kdyby člověk vlastně jako sbíral takový střípky, nějaký historie, jo, něco trochu by se tím nabobtnávala ta mytologie celý té hry, toho domu a tak dál. Tak jsme začali různě vytvářet, dělali jsme různý, zkoušeli jsme různý témata, bylo nejdřív bylo takový trošku víc, trochu do sci-fi to šlo, to jsme to jako zredukovali, aby to bylo takový liričtější, trošku jsme se nechali inspirovat jako britskou malbou a takovými věcma. Vlastně rozumím si říkali, že bylo pěkný, kdyby to bylo normálně jako oleomalba, což se tak často v těch hrách nevidí. Jak to vznikalo? Byla to jedna z takových prvních věcí, které vlastně byly brzo hotové. A bylo tam spoustu času jich nasekat hodně. V té hře jsou dva typy obrazů. Jeden ten typ je takový statický. To znamená, že člověk jenom přijde, stáhne za řetízek a zahraje mu nějaká hudba nebo krátký úryvek nějaká melodie. A potom jsou tam jako obrazy, které jsou vlastně interaktivní. No a ty interaktivní obrazy jsou takové minihry, které si člověk může normálně zahrát, tak když je dohraje, tak za to získá nějaký achievement. Ten vývoj těch obrazů byl takový, že nejdřív to byl jenom obyčejný obrázek, prostě se kterým člověk nic neudělá. Někam přijde a podívá se na něj, zase odejde pryč. Což nám jako vlastně přišlo, že je trošku monotónní, nebo že je to vlastně docela takový nudný. Tak jsme přemýšleli, jak to trošku oživit a já jsem třeba vymýšlel různý nápad, že by se třeba ten obraz otevřel, tam byla nějaká hádanka nebo nějaký puzzle, což ale bylo trošku takový hrozně naroubovaný, on už to bylo hotový a nešlo to tam úplně do toho tak nějak přirozeně dostat. Tak jsme dali ten řetízek alespoň a tak dál. A vlastně pak Kuba Dvorský, nebo jako někdo, nebo tak bylo jako ve vzduchu, že by se tam mohlo něco v těch obrazech jako nějak hýbat, nebo za něco tahat. Tak jsem jako přemýšlel, jestli do těch obrazů dávat nějaký páčky, nebo tak, nějak to dodělávat. A nakonec vlastně se ukázalo, že nejlepší bude udělat ty obrazy úplně na novo. Tak jsme udělali nějaký prototypy, naprogramovali jsme je, taky hrozně jednoduchý grafice. A ukázalo se, že to docela funguje a že to ani není náročné na výrobu, protože ty interaktivní obrazy jsou taky mechanické skříňky a my jsme chtěli tu jako mechaničnost v tom nějak uchovat. To není žádný 3D, je to prostě jenom ploška, která se nějak hejbe, taková loutka. Vyrábět tohle bylo hrozně jako zábavný. Vůbec dělat ty obrazy bylo vlastně zábavný. Když to člověk třeba srovná, když vytváří nějaký obraz do nějakého galerijního prostoru nebo tak, tak to je to vlastně používá úplně jiný jazyk. Je to vlastně člověk je v určitém smyslu víc sebekritický, hodně to jako fakt promýšlí, jestli s tím může jít ven, nebo ne, tak spoustu věcí. A vlastně tady člověk jenom tak k tomu přišel a vlastně paradoxně to je vlastně takový, že za sebe dál něco možná hlubšího, protože nemusel zabývat nějakýma konstruktama, nebo nemusel řešit věci, které by třeba jinak řešil. Čili člověk přemýšlí, jestli prostě má udělat čáru takhle nebo cokoliv. Prostě a právě to během těch studií přímý, studoval malbu a vystavoval různě, že jo, všelijak. A jo, to je vlastně, jakože vlastně pořád snažím. Věnovat s tom volným umění, jakoby hodně. Jo, právě paralelně, jakoby to nějak jako vést i tuhle tu linii, protože mi to přijde jako pro mě osobně jako důležitý, jaký důležitý. Moment, no. Jsem tak trošku vlastně takový, vlastně i v těch krýsech takový trochu jakoby úkol na míru, no. Jak prostě maluje, je to malíř, tak bude super, když bude tam obrazy malovaný, jako v té hře se jako najednou objeví, který Honza namaluje. To je takový jakože úkol na míru. Tady ty kolektivy jsme mu vymysleli. Nebo tak jsme to společně vymysleli. No, to skočilo trošku. Ne, to je v pohodě. Jako nakonec vlastně už bylo hodně těch obrazů a my jsme museli přejít jako na kresbu pozadí, aby jsme to nějak zvládli, ale to už trošku jako odbočuju k jinému tématu. Ty obrazy tam právě jako skvěle fungují i vlastně ta hra, je to taková puzzle hra, která má nějaký daný set mechanik, který se různě jako opakují a různě prolínají, obměňují a všelijak se kombinují, ale je to takový prostě, má to určitý takový rytmus, a tyhle tam jako krásně jako oživí, že tam jsou najednou ty minihry, které jsou úplně o něčem jiným, každá jinačí, tak je to takový koření, který tam krásně podle mě jakoby vytrhne tě z toho zažitýho a můžeš trošku jako odpočinout u těch puzzlů třeba,
podle to funguje hezky. Nejzajímavější je to překvápko těch interaktivních obrazů, že člověk vidí nějaký páčky, ale ten moment, kdy zjistí, jak se to vlastně ovládá, že to jako ne, že to jako dohraje nebo tak, ale jenom ten moment toho zjištění. Jo, to objevování. To objevování, toho, jakože, co se vlastně s tou oponkou bude dít, to je takový vlastně, vlastně fajn. No a nakonec vlastně ještě ty obrazy byly teda přát statický a ano, ano. My máme takový, každý rok máme jako takový amanití sraz, tam se lidi setkávají, ty hry si vzájemně hrajou a zjišťují, co funguje, co nefunguje. A náš zvukař mi řekl, že vlastně, jako, že by se ty obrazy mohly trochu hejbat, jako, nebo nějak. Já říkal, že to nějak úplně v té hlavě začalo rezonovat. V té době vlastně byly jednak ty herní a jednak ty statický, který jenom hráli tu muzičku, jo? Jenom zatáhl člověk za špagát, tak hrála nějaká muzika, jo. A nic se tam nedělo vůbec. Nic nehýbal, no. A já jsem tak nějak... Ale nebyl čas prostě, jako to je dobrý, to je super, to stačí, jedeme dál, jako no. No a ten to už Godík to teda řekl a říkal, jsem se přemýšlel, no to je pravda, to bych chtěl nějak... A mě to furt vrtalo v hlavě, tak jsem nějak... A už jsme tu hru jako dokončovali, jo, prostě. Ano. Už to bylo takový, že se tak jako vždycky toho se nadhodilo na nějaké schůzce, že by tam ještě něco rád dodělal, a my úplně ne, nic, prostě jedeš, musíme dělat co důležitější, tohle to je v pohodě. No a pak nějak se trochu odmlčil na chvilku, prostě. No a jsem tak jako nějak... A najednou prostě, no, a na tajnačku tam jako domaloval nějaký takový interaktivní prostě malinkatý animačky do těch obrazů. Jo, jakože, no už to mám všechno hotový, prostě z ničeho nic tam jako... No, já jsem si jako dělal, říkal... Dělal, že nemocnej, prostě takový, jo. Ale říkal jsem si, že jako, že už fakt se jako spěchalo a že tohle protlačit by bylo jako, že to nepůjde jinak, než tak, že to jako udělám a že už tam prostě jako bude hotový, že prostě jenom řeknu, ale tady to je, čekně to. Ale jako nakonec je to prostě úplně skvělý, jo, že bez toho by tam fakt něco chybělo. Kdyby ten obraz byl třeba jenom obraz, tak je to vlastně docela v pohodě. Ale jak mi člověk zatáhne za ten špagátek, tak čeká, že tam něco si stane, jo? Že nejenom muzika, ale něco tam bude dít. Mm-hmm. A to tam prostě fakt chybělo, takže když to Honza dodělal, nějaký ty vtipky do toho, tak to prostě podle mě jako je fakt super, bylo to vtipný, a takže jako dobrá rebelie, no, tady tohle to bylo super. V těch animačkách se vlastně hodně používá jako čeština, že je to takový jako, mm-hmm. Připadá easter egg pro české hráče, že vlastně ti ptáci, že jo, mluví o takovým, jako když v té hlavní hře jako mluví, tak je to takové univerzálnější, když občas je ano, ano. Nějaké české slůvko. Ale v těch obrazech je to vždycky takové, jako že vlastně tam používají češtinu hodně, že je to takové jako, a tady si, jo. No, tak to je, protože vlastně tu největší část té hry zvučil Matouš Godík a vlastně ty obrazy, ty si vzal na paškál Tomáš Dvořák, vlastně Alias Moták. Alias Moták. A jo, a on to udělal takhle. A udělal to jako, udělal to dobře, no. Jako je to, s tím obrazem se to docela hodí. To prostě, on už měl nějaký jako ruchy hotový, nebo tak, než třeba z Machinária, tak prostě. Bych jasně říkal, nerad říkal něco, co není pravda, ale myslím, že to tak jako bylo. A že i v tom amanitním studiu si udělal takovou provizorní jako soundbox, nebo jak se tomu říká, prostě někde se nahrávají zvuky. A ty zvuky nahrával, no. No, on vlastně tady takový princip, který on jakoby začal trochu dělat už v Sabrostu trojce, si myslím, jak tam ten skřítek říká jupí a hurá a takhle. V Pilgrimech to je, ne? A v Pilgrimech to je docela hodně, jakože tam taky prostě je ta čeština použitá. A pak to teda použili i v těch Krixech, v těch obrazech. A tam je taková jako, nebo ta myšlenka je taková, že prostě pro český hráče to je hrozně příjemný, to je takový easter egg a jako to potěší je to, když tam ty postavičky mluví česky. A pro vlastně to zahraniční publikum, tak je to furt takový nějaká jako hatmatilka, nebo prostě, no. Ale zároveň jako by nějak působí uvěřitelněji, si myslíme teda, jo, že tím, že to fakt vychází z nějakého reálného jazyka, nebo že to je reálný jazyk, tak je to hatmatilka, ale taková nějaká, působí to prostě východně a dobrý, no. Takže to pro ně jako funguje vlastně hezky, no. Vy jste tak říkali, že vlastně ty pohyblivé obrazy, že to vlastně bylo tak v pohodě. Já jsem právě měl představu, že tím, že je to každý se ovládá trošičku jinak z těch miniherních, takže to vlastně možná bylo strašně složité, protože když jsem se bavil s Jardou Plachým, tak říkal, že ano, vlastně ano. Největší problém v těch jeho hrách je, že si vymysleli na každou obrazovku jinou mechaniku a tím pádem... No, tak
ty obrazy, oni jsou jako celkově dost jednoduchý. Tam je dobrý je to, že to není žádný složitý systém, jako v té hlavní hře, který musí být jako propojený. Oni můžou fungovat individuálně. Tím pádem je ta, jako ten kód je vlastně v podstatě i kratší a tak. A nejdřív jsem ty obrazy vlastně programoval já. Jsem dělal ty prototypy. To právě bylo skvělý, jakoby, jak jsem říkal, že Honza je zároveň malíř a zároveň rád programuje, tak tady se to skvěle vlastně jako uplatnilo, že ty první obrazy si naprogramoval sám. Jo, že to rovnou jako naprogramoval a namaloval. Což jako jasně, což vlastně docela kvůli tomu prototypu je to fajn, že jako, že je co ukázat už, jako že jsme se mohli bavit nad něčím, co už jako jsme člověk z hráče. Ale vlastně potom, jako zase tak dobrý programátor nejsem. Přišel Michal Berlinger a ten to prostě si vzal potom na paškál a celý to předělal. A vlastně, ale jako... Ano, já tak vyčistil ten kód a vlastně celý to přepsal. Ale zároveň už to bylo vidět, takže fungovalo to, takže to bylo jako fajn, že to dělal vlastně jakoby jednou v podstatě. Jo? No, že vlastně že my jsme ty obrazy různě iterovali, měnili jsme různé věci a pak už tam ta hratelnost byla jako jasně daná a on už to pak se to dalo pěkně jako zjednotit. Jo, ten kód, nějaký ty, ty funkce se prostě, který se prostě zjednotili, jo, tak, takhle. A bylo to fajn, udělal to jako dobře. Já jsem se právě ještě od něho ten kód pročítal, tak jsem se různý věci naučil a tak. To bylo jako fajn, čistě zkušenější. Nebo i má taky pragmatičtější myšlení v podstatě. Jako, řekl bych, jako nechci tady to, ale myslím, že jo. A tak jako samozřejmě tam potom se to furt taky ladilo, byly tam různý buggy a do posledních byl tam jako různě to opravovalo jasně, a tak. Je to, tak jasně, jo. A je to, vždycky je to prostě tak trojnásobně, než člověk si vymyslí, že tomu to zabere času. Takže to bylo docela dost práce, ale vlastně je taky otázka, no, jestli někdo říká, že je těžší dělat ty hry, kde je každá obrazovka něco jinačího a že takový ty systémy jsou jednoduchý, jo, že třeba ta vlastně celková hra je taková systémová. Ale nevím, no, mně to přišlo takový složitý dělat ty systémový, protože ten pes je nějak naprogramovaný, ta jedna příšera a musí fungovat prostě v prvním levelu i v 50. levelu. Jo, je to jako stejný kód a musí fungovat tam i tam. Takže to třeba mně třeba přišlo vlastně složitější, jo, že se něco potom opravilo pro ten 50. level a rozbil se ten první level, jo, takže takhle se to furt muselo předělávat a věci, co vlastně už byly hotové, tak se zase objevily nové chyby nebo se objevily znovu ty věci. Tak třeba právě ty příšerky, které jsou až ke konci hry, tak ty už jsou už v méně levelech, takže vlastně museli být ošetřený pro méně jakoby těch situací. Takže se vlastně dělali rychleji. Jo? To bylo takový, tak to prostě, takhle to prostě bylo. Takže je to takový docela složitý dělat jakoby i jednotlivě ty obrazy, ale zároveň ten člověk si to může fakt jako na míru udělat ten kód tomu. No. Já myslím, že právě to je jako, mě to přeje jednodušší právě, že to, jako, že to menší takový malinká část, která může fungovat samostatně prostě, tím je to vlastně jednodušší. Tak jak říkáš, ta velká hra, ten systém, to je prostě, to musí fungovat i v prvním, i v 50. levelu, že jo? To je, jo, já si myslím, že je těžší, no ano, no. Říkáš. Když ty si teda studoval vlastně animovaný film, tak jaký je rozdíl mezi animací pro film a pro hru, protože předpokládám, že pro tu hru jsou potom úplně jiné požadavky než pro film, který je nějak daný. Jako podle mě to zase tak úplně velký rozdíl není, že si myslím, že vlastně v podstatě hodně, co jsem se naučil během těch studií, během těch animovaných filmů, co jsem dělal, tak jsem to tam potom vlastně hrozně zužitkoval. Já jsem třeba přímo nedělal ty animace v té hře, dělal to Pavel Pachta, to je náš animátor, a tam bylo zajímavé, jak se vůbec nám dostal, že jo? No, nebo jeho jakoby minulost je taková, že on vlastně nedělal nikdy předtím na počítači v podstatě žádnou animaci. Dělal vlastně loutkovou animaci hlavně, nebo ploškovou animaci, jako papírkovou. Mm-hmm. Třeba na Filmfáru pracoval, nebo na půdě s Bartou. A to znamená, že jako nějaký takový technický znalosti vlastně nebyly v tom výběrovém řízení jako pro nás důležitý, hlavně jak si umí hezky animovat. Takže se k nám přidal, že se nám jako líbilo, že tak jako pěkně animuje, tak plynule, hezky, má proto cit. Tak se k nám přidal a potom s námi spolupracoval. Ale já tak nějak jsem se snažil mu do toho kecat, ještě vlastně s kolegou Sidoniem jsme to takhle řešili. A jsme mu do toho kecali hrozně moc. A vlastně, ale tam třeba bylo důležité jako právě, že i ta hra samotná to nějak limitovalo jako tu animaci, jo? Že tam třeba mám plno těch cutscén, což jako je fajn, že se to dalo využít to i z toho filmu, ale zároveň tam vždycky bylo těžké, že tam třeba bylo pět postav
a muselo být, že tu akci dělá vždycky jenom jedna z těch postaviček. Takže vždycky třeba ostatní se podívají na tu jednu figurku, ta nějak se trochu zatřese, aby na sebe vzala pozornost a pak něco zahraje. Pak se jakoby předá tu pozornost do nějaké jiné figurce. Takže tady vlastně to, že to mám v tom jednom záběru, v podstatě celou hru, tak to nějak si vyžádalo nějaké změny v tom přístupu a taky nám to chvilku trvalo, když se nám to povedlo nějak, než to sedlo a než jsme se to naučili. Nebo třeba bylo zajímavé, že vlastně my to máme jakoby na políčka, tu celou tu hru, že ta figurka se pohybuje po takových úsecích. A tak to bylo vlastně to nejhorší udělat vůbec ten pohyb, ten jeho běh. To bylo, to teďka stejně jsem ostra spokojený popravdě, ale tam taky třeba, měl takový dlouhý nohy, tak by prostě udělal normálně, jak běží nějaký delší skoky. Ale my jsme museli vlastně, aby každý krok byl jenom to jedno políčko, docela krátký. Takže pak jsme vlastně i ty nohy zmenšili, aby to nebylo úplně, že běhá jak holka. Teďka běhá jenom trochu jak holka, že má ty nohy takový menší, tenší, tak tam tak vyskmitají. A tak to byla taková vždycky zajímavá výzva, jak tu animaci upravit, aby prostě pro ty herní nějaký jakoby požadavky, aby to k tomu hezky sedělo. Taková, řekl bych, velká změna i pro Pavla, když dělal na tom filmu, tak prostě došel do práce a 8 hodin animoval a byl hotovej. Ale tady jakoby v tom herním vývoji tam je třeba tak třetina to animování a 2/3 je nějaký technický voser prostě, jo. Něco se prostě podělá, musí to řešit, musí nějaký animace sem rozsypou keyframey, musí to prostě nějak kopírovat, nebo to Unity právě, my jsme to animovali celý v Unity, což jako je dost crazy nápad. A hlavně ze začátku, jo, tam prostě to, na ty krátké animace toho pohybu, jak běží figurka, krátký klipy, to je v pohodě, ale ty cutscény, když to má třeba 2 minuty, tak to potom trvalo vždycky hrozně dlouho, jo. Pavel posunul nějaký keyframey a 20 minut prostě jako nic, musel počkat něco přepočítat ty věci. Tak si dal kafe. Je takový hodně trpělivý. Extrémně trpělivý, to je neskutečné. Ale ke konci už to bylo lepší, on jsem udělal nějaký ještě nástroje, které mu vlastně v té práci, tu práci usnadňovali a zároveň i to Unity se vlastně vylepšilo během těch let, během těch verzí. Že ta práce animační je tam jako teďka taková rychlejší a přístup příjemnější. No. Jako jasně, určitě mnohem lepší, než to bylo na začátku před těma, já nevím, 7 lety, nebo já nevím, jak dlouho prostě to používáme. Jako přímo pro tu hru, tak tam je to fakt jako jinačí. To jsou prostě milion malinkatý nasekaných klípečků. A zároveň máme tam hodně cutscén, který jsou taky vlastně víc filmovější a tam prostě to není tak daleko od toho animovaného filmu. I když tam zase třeba možná jsou ty lidi takový volně, jakoby svobodnější, jo? Že my jsme byli i dost limitovaní opravdu těma jako herníma věcma, co tam v té hře museli být a tím jasně. Jazykem, který jsme si řekli, že tu budeme vyprávět tu hru. No vlastně on to Pavel takhle musel udělat, jo? Že se ta figurka pohybuje po těch jednotlivých políčkách, nebo po těch, tak se musel nasekat, protože vlastně celá ta hra je na tom založená. To je puzzle hra, kde právě jako vlastně každý ten level. Tam jsou ty příšerky, které se proměňují a zároveň každý level prostě pracuje s pozicí toho hrdiny přímo v tom levelu. A ty příšery na něho různě reagují, třeba ho napodobují ten jeho pohyb, nebo před ním utíkají, nebo ho honí. Takže vlastně to celé je na tom postavený, jo. Takže to musel nachystat, no. Jasně, no. A ono i navrhnout jako ten level, což to asi bylo taky docela vřešek. Ano, to bylo prostě taky vlastně takový zajímavý, taková cesta, než jak jsem... Já jsem taky předtím vlastně žádnou puzzle hru nedělal, tak jsem to postupně během toho vývoje učil, jako jak ty puzzle dělat. A když jsem třeba hledal nějakou, nevím, knížku nebo inspiraci, ale moc jsem nic jako nenašel v té době. Teďka už třeba bych byl, jako, třeba asi už i víc přednášek určitě, o různým puzzle designu, ale v té době to moc nebylo. Něco jsem viděl od toho Braida, to bylo fajn, od Jonathana Blowa. A tak jsem ze začátku vlastně to vymýšlel, tak jsem to vymýšlel tak, že prostě mě přišlo zajímavý, když tam nějaký prvek, že se třeba v tom levelu opakuje vícekrát, že tam jako není jenom na to zjevný využití, ale prostě hráč se k němu pak třeba použije ho ještě jednou, ten vypínáš, zapne znova to světlo, myslí si, že to je jenom na jednu věc, ale je to najednou ještě i na druhou věc a tím tyto překvapku musí to napadnout, že to ještě musí použít na něco, co není úplně zjevný třeba. Takhle jsem to prostě vymýšlel a bylo zajímavé, že vlastně my jsme tu hru taky dělali chronologicky, od toho prvního světa až po ten poslední, jak jsme takhle vlastně to fakt dělali jako postupně, tak si myslím, že jsme se i třeba v tom zlepšili, jako ve všem, jo? I jako v efektivitě práce, i třeba v tom vymýšlení těch puzzlů a ve všem.
Takže si myslím, že se ta hra třeba jako zlepšuje, když člověk hraje dál, tak jako čím dál tím vlastně taková jako lepší, no. A tam dál právě jsem přišel na takový princip, že když jsem vymýšlel ten puzzle, tak jsem si prostě nejdřív nějak přemýšlel, co by mohlo být. Dal jsem si skicák a dal jsem si takový frky, jsem si kreslil. Takový situace, které jsou prostě cool, že by bylo fajn v té hře zažít nebo vidět. Mm-hmm. Většinou to bylo třeba nějaké řešení toho puzzle, že by bylo vtipný, kdyby nakonec se tady kozy rozutekly a zároveň by zapli světla a osvítili se najednou jedna druhou. A takže to byl takový nějaký takový nápad, nebo ty věšáky dělají tomu hrdinu bodyguardy a takhle s ním chodí. Takže to byla taková nějaká prostě myšlenka, která mě přišla zajímavá, takhle vizuálně zábavná. A pak jsem vlastně vymýšlel, jakým způsobem ten puzzle kolem toho postavit, aby to takhle nakonec dopadlo. Takže takhle by to přišlo prostě fajn. Zajímavý bylo, když jsem viděl rozhovor s autorem Baba Is You, Arvi Teikari. A ten tak vlastně říkal úplně, že taky se dostal ke stejnému principu, jo? Že taky vlastně si říkal, oh, co by tak mohlo být cool v té hře vidět, a pak přemýšlel, jak to vlastně jakoby zašmodrchat, aby k tomu jako došlo. To bylo fajn. No. jo. To je, no. Těch obrazů řeknu taky. To je vlastně, tam to vlastně bylo úplně, tam to bylo jiný. Tam člověk jenom třeba jel v tramvaj a držel si skicák a napadla ho nějaká jako blbost, která by se dala nějak hrát. A jasně, a pak už vznikal prototyp. Takže ten proces byl o dost jednodušší. A někdy to bylo tak ten motiv tak silný, že jo, se tě napadlo v tramvaj? Tak silný, že jako, já jsem totiž, tady narážím na takovou konkrétní věc. Jsem totiž na takovou silnou představu, takový motiv v hlavě, že pes strká hlavu do dutiny stromů. A pořád jsem se snažil na to vymyslet nějaký puzzle. Jako, fakt jsem intenzivně o tom přemýšlel. Ale jako nepovedlo se mi to. Nepovedlo se mi z toho udělat ani minihru, nic prostě. Vždycky každý měsíc řešil Honza s novou variantou nějakého obrazu, kde strká pes hlavu do dutiny stromu, ale nikdy to nebylo dobrý. No. A jako si myslím, že to ještě podaří někdy nějak. Jo. To jako... A v tom jednom obrazu je, že kočka vběhne do dutiny stromu, ne? To jo, to vběhne, ale to není vončo. Tam bylo to, že... Když prostě pes strčí hlavu do dutiny stromů a třeba z ní něco vytáhne, já nevím, třeba balony, která to do jiné, já nevím, do jiné dutiny. Ale Karadím říkal, že jsme se zlepšovali, vlastně čím pozdější byl ten level, tím jsme udělali rychleji a efektivněji. Vlastně na začátku to bylo fakt prostě dlouhý, protože ty první levely kreslil Radim a to kreslil prostě perem na papír. Což musel dělat tak, že si ten level nejdřív vlastně navrhl v počítači, že jo? Mm-hmm. Potom to musel nějak dostat z toho počítače ven, takže to musel prostě dostat na papír, pak to musel na prosvětlováku asi nějak překreslit a potom to zase musel dostat zpátky do toho počítače. Ale ty papíry byly prostě velký formáty, mm-hmm. jo? A skener je většinou A4, takže to musel vlastně skenovat po částech a pak to nějak v počítači pomocí různých pintulu ve Photoshopu narovnávat a tak. To bylo úplně nejhorší, tady tohle to jako práce, no, jako na moje OCDčko, to bylo strašný. Ještě to vždycky fakt vytvarovat zpátky do těch původních proporcí, to bylo hrozně taková nepříjemná práce, jo. Jako je to dobrý, není to dobrý, ještě trošku o milimetřík, to bylo hrozný. A vždycky to trvalo to vlastně docela dlouho, to jedno pozadí, jo, tam těch pozadí je přes 60, každopádně, těch pozadí je tam prostě hodně a na začátku to jedno pozadí trvalo třeba měsíc, nebo dokonce dva, že jo? Dlouhou dobu, to úplně. Protože to, pak se dá to počítače, musí to postprodukovat a tak dál. Ještě doplním, jak jsem vlastně skenoval ty obrázky, tak to třeba bylo fakt 10 skenů toho A4-kového skeneru, abych to dostal zpátky do toho počítače, ten velký formát. Tak jsem si potom koupil za docela velký peníze A3-kový skener. Jo, prostě nějaký nabušený, protože oni se ani větší nedělají teďka. Tak ale jo, tak to je dvojnásobná úspora toho skenování a všeho. Ale on byl takový nějaký tak jako dobrý, že prostě byl až moc dobrý, že vlastně takovou tu strukturu toho papíru, který ten starý skener dokázal nějak z boku osvítit, že to hezky vynikla, tak to úplně jako zahladil. Takže to najednou prostě, to se nám tam ale líbilo, ta struktura toho papíru. Takže potom stejně jsem tady ten drahý velký skener šoupil do kouta a jel jsem se ten malý, můj starý, až čtyřkovej, a tam jsem to skládal. Než nás to přestalo bavit teda. No, jasně, no my jsme pak byli právě na nějakým tom amanitním srazu zase jednom,
A tam s Matou bychom si říkali, že by bylo fajn, kdybychom zkusili přejít na digitální vlastně výrobu těch pozadí, že to budeme dělat celý v počítači. Tak jsme to tak nějak v tom přemýšleli a zkusili jsme to a zjistili jsme, že to vlastně funguje docela dobře. My jsme si udělali nějaký, že my jsme si udělali nějaký akvarelové textury, které jsme si nahráli do počítače. Udělali jsme si imitaci toho té gelovky, kterou jsme použili používala Radim na to kreslení těch pozadí. Protože on to vlastně ještě rozmýval vodou trošku, aby to se trošku rozplilo na tom papíře a tak. No a vlastně tím, že jsme nakreslili v tom počítači, dali jsme na to ten scan, ty textury, tak to vypadalo vlastně docela podobně. My jsme si s tím pak trošku ještě pohráli v té postprodukci a myslím, že nějakému netrénovanému oku to ani nepozná, ten rozdíl v tom. Jo, a ta úspora časová, ta byla obrovská, protože u těch starších, u těch pozadí, které jsme kreslili ručně, tak se ještě třeba často měnil i ten level, že se třeba něco o kousek posunulo. No, to bylo nejhorší. A, tak, no. A to pak přeposprodukovávat, to bylo peklo. Jo, my jsme to právě jako vymýšleli vždycky dopředu ty levely, jo? Už ten level byl nějak vymyšlený, otestoval se a pak se kreslil. Ale stejně se mohlo stát, že něco jsme přehlídli, nějakou chybu a musel se tam něco předělat v tom levelu, překreslit. A když se to dělalo teda jako na ten papír, tak se to muselo znovu nakreslit na papír, znovu naskenovat, nějak to tam jakoby do toho pěkně naretušovat zpátky do toho původního obrázku. A to bylo fakt takový hodně pracný, no. Takže tady potom ta technika nová, co jsme vyvinuli, která je vlastně kombinací té normální jako analogové textury akvarelové a té kresby digitální, tak tady to bylo prostě potom jednoduchý. Bylo to takový hrozně... Určitě. Jako je to trošku, na jednu stranu trochu škoda, že ta práce na tom papíře je hrozně příjemná jednak, prostě člověk jako cítí ty barvy a všechno, může si to ošahat, na tom tabletu to není vončo. A jednak takový to rozpíjení té gelovky, tak o to jsme trochu přišli prostě, jo. Ale tak půlka hry tak, jak udělaná je, jo, takže to tam jako v té hře to je. Ale na druhou stranu to bylo prostě hodně rychlejší, tady ta digitální kresba. A taky bylo fajn, že jsme to mohli jako rychleji zkoušet nějaký pokusy v tom, takže třeba potom dál v té hře máme víc takový průhledy do prostoru, kde jsou nějaký několik třeba vrstev toho paralaxu, jakoby těch jednotlivých plánů, nějak se tam hýbou. Že to bychom si nemohli jako dovolit. To by nešlo, no. To je bylo hrozně náročné dělat to tou klasickou technikou. No. Vždycky ty paralaxy to byly vždycky sranda, tam dal člověk nějaké čísla a pak uviděl, co to vlastně udělá, tak tohle taky vždycky potom vyladí ty čísilka. To bylo takový, to by prostě by to nešlo, to je tou klasikou. No. Jo. No a pak jsme vlastně byli efektivnější ve Photoshopu, ve všem, v předávání souborů, prostě animace dělali Pavel efektivně, všichni dělali všechno efektivně vlastně, no. Všechno už přesně časem zaběhlo a... Taky bylo zajímavý... Můžu? Jo. Ještě něco máš? Asi ne. Ne, že i teda ty efektivnosti, tak ze začátku to bylo takový, že nám to šlo prostě dost pomalu, než jsme prostě jako se rozjeli a právě Jakub Dvorský byl takový už nervózní z toho a furt jako chtěl, tak kreslete. Já jsem takový, že to třeba radši nejdřív vymyslím dopředu. Pak to až kreslím, tak kreslete. Tak jsme několik levelů vlastně třeba z toho druhého světa jako udělali samostatně nějak, jo? Že to nebylo právě v té chronologii té hry, ale byly jako samostatné ty levely. A potom jsme se nějak rozhodli, že by bylo jako pěkný, že i pro to putování, pro ten pocit, že by ten svět byl takový propojený celý. A tak vlastně v této fázi jsme už ty hotové levely nějakým způsobem museli napojit a doplnit to nějakýma novýma levely, kterými jsme domysleli, aby to všechno fungovalo. A to bylo takový docela náročný. A myslím si, že třeba tam těch levelů je díky tomu i v tom druhém světě trošku víc, než by muselo být. Jo? Že potom právě, že každý ten level vlastně představí třeba nějakou mechaniku, nebo má to nějakou takovou jako dramaturgii, jak se ty mechaniky představují, jak se potom využívají. Většinou to začíná tak, že se nějaký představí, naučí a pak je tam několik takových složitějších levelů, kde se vlastně kombinují to, co jsme se naučili. Tak aby to dávalo smysl, nějak tam zapojit i tyhle ty už hotové levely, tak to bylo takový prostě dost pracný, jo? Že se ten trochu to i nafouklo, si myslím, třeba ten druhý svět tímhletím. Ale právě ten třetí, čtvrtý a ten krátký pátý doplněk, tak ty už jsme dělali, takže se to vlastně celý vymyslelo dopředu. Že se nejdřív udělali se jakoby ty jednotlivý puzzle, pak jsem měl ty puzzle, ty jakoby ty místnosti připravený. Nějak jsem to poskládal tak, aby to zabralo co nejméně místa, ale bylo to prostě průchozí společně jako dohromady. A pak se vlastně vymýšlela jako ta vizuální stránka, co tam vlastně bude, jak ten level bude vypadat.
aby to bylo zajímavý a třeba zapamatovatelný, ale úplně to třeba nerušilo. A patřilo to do toho světa, to nějak zapadlo, protože každý ten svět má vlastně nějaký architektonický vernakulár a další prostě věci, nějakou náladu nebo nějakou barevnost a tak dále. Jo, to jsme tomu se právě říkali jako takový grafický puzzle, že už bylo daný ty proporce jednotlivý, ale bylo zajímavé něco, aby to působilo přirozeně, to nějakým způsobem tam něco vymyslel, nějaký obrázek do toho. No. Vlastně i ta dramaturgie prostě šla líp tím, že člověk jako že se navrhuje celý ten segment, celý ten svět, tak se to dá prostě mnohem líp jako uřídit a líp dávkovat, jo, než třeba na začátku to mohl být třeba problém trošičku. To mě potom přijde, že to jako dopadlo i líp, no, tyhle ty světy, které se celý vymysleli najednou, pak se celý udělali, tak to mají takový větší, podle mě, i dramaturgii, jak říkáš, lepší, lepší flow, no. Ale trvalo prostě jakoby hodně roku a už prostě bylo potřeba to nějak dotáhnout do konce. Tak jako Kuba už prostě tlačil, už začal být nervózní, tak samozřejmě už to prostě spělo jakoby k tomu vydání. A vlastně původně ta hra byla plánovaná na PCčko, že jo, prostě. A konzole. Jo. Potom, že i vlastně konzole by byly fajn, nějak tam prostě. Jo, že ta hra jakoby s tím, že ovládáme tu postavu přímo, buď teda na klávesnici nebo na tom gamepadu, takže to jakoby je fajn na PCčko, už to vzniklo další dobu, takže zkusíme i ty konzole. Ale jako pak se nám vlastně podařilo, že jsme udělali nějaký deal s Applem a tím pádem se dostalo do hry i to, že to vydáme na tablety a na různý dotykový zařízení. Takže ta hra, která se dala ovládat tím gamepadem, se museli v podstatě trošku předělat, doplnit to ovládání a vlastně přizpůsobit tu hru i na rozměry, které mají ty telefony třeba. A ty telefony mají prostě široký displej, jako mnohem širší než třeba klasická 16:9 monitor. Tak jsme zjistili, když jsme to hráli, jak se rozšíří ta kamera, že nám tady chybí kus pozadí, že tam nám chybí něco jiného a tak dál. No tak jsme prostě museli spoustu těch pozadí dokreslit a stávalo se třeba to, že jsem někde nějaký kousek dokreslil toho pozadí, nějaký kameny někde prostě. No. A pak kolega třeba změnil kameru a kousek zase odkryl, že jsme museli se dokreslovat dál. No a potom jsem to už tak kreslil třeba tak, že jsem to dělal mnohem širší ty pozadí, než jsem si předtím říkal, že stačí. Ano, to bylo vlastně takový, že vlastně už jsme si teda plácli s tím Applem, což že to vlastně vyjde jako v rámci toho Apple Arcade teda, což jsme teda museli připravit tu hru jako jak na počítač, na Mac, tak na tablety, na telefony, na Apple TV taky, jo, že to prostě běží na všech těch věcech. Všude to ovladatelný, buď teda na klávesnici, nebo na tom touchpadu, nebo na gamepadu, nebo případně na tom Siri remote, na tom u té televize. Takže jsme to všechno museli chystat. A zároveň jsme ještě dodělávali vlastně ten poslední jako ten sklep, nebo ten poslední jako levely a závěr té hry. A zároveň už jsme právě to druhý kolečko těch úprav právě pro tyhle ty vydání. No. Takže to bylo takový náročné to dokreslování. Pak jsme třeba opravili, teda, jak říkal Honza, že jsme dodělali kusy strany těch levelů, protože vlastně ten širokouhlý formát tak odhalil nějaký nový věci, protože jsme to ze začátku chystali pouze na 16:9 a 16:10. A najednou právě přibyl ten širokouhlý formát a ještě 4:3, ten vysoký formát. Tak to odhalovalo nějaké nové věci. A pak třeba jsme to teda opravili a najednou jsme se vlastně rozhodli, že ta hra je prostě úplně plná detailíčku, je to takový fakt drobnopisně nakreslený. Mm-hmm. Takže jsme si říkali, že to vlastně ani na ty mobily nehodí, jo, že to je jako blbý. Ale dohodli jsme se udělat tam zoom prostě, jo, že aby ty lidi si to mohli, když tam tolik těch detailů, aby si to prostě mohli jako takhle přiblížit, podívat se na nějaké věci. Jednak se v tom levelu vyznat, jednak se třeba i trošičku jako užít ty detaily a obrázky. No. Tak to taky byl takový docela náročný úkol, ten zoom tam udělal, jak to naprogramovat. A druhá právě to, že když si člověk přiblížil ten záběr, tak najednou tam zase jako další vlna nedokreslených věcí se tam objevila. Jo? Tak tam prostě se ty paralaxy různě prostě posunují a fungují v tom zoomu, tak tam se odhalilo další kusy nedodělaných věcí. Takže se jdou další kolečka těchto dodělávek. No. Tak to bylo takový prostě, ale tak já nevím, zabralo to kolik, no, půl roku, tři čtvrtě, tyhle ty dodělávky. Jo, ještě ani nevím. No, docela prostě, dost, no. Jo.
ale jasně jenom se Parallax, my v té hře máme vlastně jako tu pozadí, tak máme, ono se skládá z několika vrstev. A Parallax, tak to říkáme vlastně první úplně vrstvě, která nejblíž tomu divákovi a která vlastně jakým způsobem rámuje ten level. To je taková takový tmavá vrstva, která se hýbe trošičku jinak, než se hýbe hlavní kamera a vytváří to potom dojem prostoru. No a vlastně to je zajímavé, protože na ten Apple Arcade mohla mít ta hra maximálně 4 giga. Ano. No ale ta naše hra tam měla 16 giga, prostě myslím, nebo měla prostě nějaký neskutečný jako číslo. Tak jsme museli prostě vymyslet to, jak tu hru optimalizujeme. No a zkoušeli jsme různé věci. Třeba právě ten Parallax, protože ta hra se skládá z takových dlaždic, 2048 pixelů krát 2048 pixelů. A ten Parallax jsme měli řešený úplně stejně, tak jsme se vlastně nakonec rozhodli, že ho nařežeme na menší částečky, ty pak takhle jako složíme k sobě a tím pádem vlastně ušetříme nějaký grafický data a tak. Nebo třeba u animací jsme se díval, říkal jsem si, tyjo, hoši, ta animace tady má jako 300 mega, jako to je hodně na to, že je to jenom jako nějaký texták, prostě, kde jsou jenom nějaké informace o pozici keyframeu a nějaké rotaci. No a tak jsme zjistili, že třeba prostě, že prostě těch keyframeů je strašně moc, že to kdy tam nemusí být, tak jsme napsali nějaký nástroj, který nám to třeba pročistil. No a samozřejmě se to něco jako by rozbilo, tak se to muselo znova potom jako po tom pročištění znova opravovat ty věci. Ale je to takový prostě hrozně moc iterací, no to jako je. No prostě taky, nebo tam byla třeba grafika, která prostě jako je stejná, úplně stejná, třeba nějaký kolečko nebo něco, ale má to jiný název. A takže efektivnější je prostě použít jednu grafiku několikrát, než prostě mít tu stejnou grafiku. Tam se nám právě vrátili takový ty věci z těch prvních roků vývoje. Fakt jako obrázky do toho vložený s velkým rozlišením. I třeba ty příčerky měly úplně nějaký hrozný rozlišení jednotlivých plošky. Takže jsme to taky hrozně zmenšovali a tak nějak jsme prostě naháněli ty jako... Jasně, to, co jsme se naučili data, prostě v průběhu, tak jsme pak museli... Vlastně opravit všechno, co jsme na začátku dělali, bez těch znalostí, které máme třeba teď, nebo tak. Jo. No a ještě, no tak to asi takhle možná k tomu, ne? A zároveň právě, když se nám teda povedl ten deal s tím Applem, tak tím jsme získali nějaký prostředky finanční a mohli jsme si dovolit jakoby zamířit i prostě na konzole. A jako Kuba udělal jako smlouvu s Grip Digital, kteří nám jako v té poslední části nám připravovali vlastně konzole. Připravovali nám prostě Xbox, PlayStation 4, i teďka na 500 to jede, a Switch. Takže potom ještě paralelně se dělalo tohleto. No. A to my jsme vždycky poslali jakoby nějaký aktuální kód a oni to nějak překlápili do toho svého kódu, který tam měli udělaný a takhle to vlastně vzniklo postupně. No. Jo, ti to nám ušetřili jako spoustu práce, protože ty konverze na konzole, to prostě pro nás bylo hrozně náročný časově a tohle vlastně vyšlo líp. No. A pak jsme třeba dělali na ten Switch, vlastně vznikla ještě jakoby fyzická edice, což vyšlo jako Super Air, prostě, no prostě krabička, což jsme jako rádi, že to mohlo vzniknout. Jo, je pěkný, že jak ta hra tak jakoby... z toho materiálního kreslení tak nějak jako začalo vznikat? Nebo vlastně on to taky ty obrazy dělal olejem? Takže já jako mám rád tyhle ty věci, co se může jako ošahat. Takže vlastně vznikla tady ta na Switch, tady teda ta fyzická edice, kde jsem si udělal steelbook, to mě bavilo. A zároveň jsme ještě navazali spolupráci s X-Zone a udělali jsme jednak takovou malou knížku, X-Zone edici, která se mě, jako ten nápad se mě hrozně líbí, že vlastně teďka v dnešní době už vlastně mechaniky nikdo ani nemá v počítačích, takže vlastně nemá cenu moc vydávat jako na těch discích ty hry. A oni tady mají vymysleli tenhle projekt, tady těch X-Zone Edits, kde člověk dostane malinkatou knížku o velikosti toho CDčka, má tam nějaký text tomu, má to prostě jako v ruce fyzicky, obrázky tam jsou, zároveň tam nějaký samolepky, nějaký bonusy a je tam ta hra, je tam jako kód na Steam. No oni se dozví prostě o tom vývoji, jako což... A přijde mi to jako hrozně pěkná věc, že to může do té knihovničky a je to fajn, no. Takže to jsme dělali s nima a potom chvilku povídání jsme ještě udělali artbook k té naší hře. Přesto, že jsme přešli na tu digitální produkci, tak prostě vzniklo hrozně moc různých skic a těch originálních kreseb a i na papír, strašně moc to vzniklo.
A my jsme to měli různě po půdách a po různých pořadačích a tak dál. A bylo takový pěkný. Mně se to moc nechtělo nejdřív, jo, že to bylo docela dost práce. Ale jako je hezký, že to fakt jako vzniklo, že jsme to nějak pozbírali, vybrali to nejlepší a dali do té knížky. A že to taková fakt jako v takový ucelený formě, co člověk může prohlídnout všechny tenhle ten nejzajímavější materiál, který vlastně vznikl během toho vývoje. Mm-hmm. Takže to je to, mě to z toho mám radost, no, z té knížky, ta knížka, to je super. To se mi hodně líbí, to je fakt pěkný, co člověk může prolistovat. A ty obrazy, na ty kresby těch pozadí, na ty návrhy, na všechno se může prostě podívat, i když tu hru třeba nehrál, ale může si to užít. Jako... Jo. Ještě to vlastně vzniklo v takové kolektor edici, no, tak je tady ten artbook. Součástí takové větší kolektorky s plakátem, který taky Honza namaloval. S plakátem, jsou tam pohlednice, odznáčky jsou tam. Jo, jo. Jsou moc pěkný, jako doporučuju. Bylo... Teď si ještě jednou si takhle rejpnu. Tam taky Honza dostal za úkol, že jsme se dohodli, že udělá mapu toho světa, že to bude hezký, že do té X-Zone edice, teda do té krabice, do té kolektorky, že udělá jako mapu. A jako říkám, jo, je to jako nějak jako graficky velice jednoduše, lidi si to můžou číst a tak. On zase opět odmlčel, dělal, že je nemocný nebo nevím. Pak se vrátil celý spocenej, že už to teda jako má rozpracovaný. A on se to rozhodl celý namalovat znova celý svět. Takže prostě potom opravdu zase olejem měl obrovský formát a ten svět, tu jeskyni nebo ten takový ten dům, tak maloval okýnku po okýnku. Místnost po místnosti a znova si to cítil ještě jednou takhle. Jo, ale mě se to nějak nechtělo kreslit prostě. Já mám rád takovou tu minuciózní malbu, tak to prostě mě to jako bavilo. Já jsem to jako užíval. Ty malinký okýnečka, ty dvířka, všecko. Jako, možná mi to úplně nesedělo proporčně, ono to pak nějak někdo ujelo trochu, takže to trošku letí, ale myslím, že... Oho. Ještě bylo možná zajímavé, jak vlastně se přiblížil tato vydání, když se malinko vracím, tak jsme zjistili, ta hra ještě byla do té doby se jmenovala pořád Blik během toho vývoje, ale zjistili jsme, že už nějaká hra Blik vlastně existuje na Steamu. Mm-hmm. A jako podivu měla hodně podobný logo jako třeba ta moje diplomka, jo? Ale ta hra teda byla úplně jináčí, byl to takový nějaký, řekl bych, působil tak klon portalu trochu. Jako. Každopádně, ale jsme teda zjistili, že už tam ta hra, která jsme nebyli, existuje. Zároveň Kubovi to moc nelíbilo ten název. No a jakože v zahraničí to nezní tak dobře, jako to vnímáme třeba tady v Čechách nebo tak. Zároveň to třeba byl nějaký bulvární plátek v Maďarsku nebo obchod s výtvarnými potřebama v Americe a tak dále. A prostě... taky to bylo tak, že vlastně už byl, řekl bych, i Kuba trochu unavený z toho, že ono to je skvělý, jo? Že samorost je samorost, prostě chuchel je chuchel, je to hrozně vtipný. Ale už trošku ho to unavilo, že to vlastně nikde nikdo neřekl dobře, prostě ten název, jo? Že to je ten čučel nebo něco, ale nikde to prostě nikdo neřekl dobře. Tak tady bylo hezký, že jsme měli ten anglický název a tím pádem, když to někdo o tom mluvil, tak o tom mluvil, jakoby, řekl to vlastně líp, než jsme to říkali my. Jo? Jasně, to bylo taky příjemný, že ta výslovnost byla lepší, než jsme to říkali my. Ono vlastně creak, to znamená anglicky vrs, nebo jako vrznutí, když má takový zvuk, prostě, který vydá třeba dřevo, který se šlápne nebo tak, nebo dveře, kterýma se zavírá. No, jako, a vlastně i tak nazýváme ty příšerky, které v té hře jsou. Jo, jo, jo. Krikové. No, to bylo taky, no. My jsme vlastně, to bylo hrozně to vymyslel ten název pro nás, jako, že jednak udělat něco, co třeba je krátký, úderný, zároveň to není obsazený, jo, tak to je fakt docela těžký, no. A pak právě nějak, měli jsme takový dokument, to bylo hrozně moc těch názvů všelijakých. A potom to napadlo teda Kubu, že to je to slovo, že by to bylo fajn a že se mu to líbí, že to jakoby je úderný, že to prostě tu hru to vyjadřuje, zároveň je to takový ten tr, to vlastně to, jako je to takový znělý. Tak to vlastně jmenovat Creak v té první fázi. Ale potom jsme taky zjistili po nějakém googlování, že nějaká hra Creak už vzniká, jo? Že ještě teda neexistuje, ale vzniká. Takový nějaký hodně malinkatý projekt, nějakého člověka, nějakého takového... archiváře, ne? Z nějakého muzea. Jasně, a to bylo jako nebylo to ani tam to nebylo jako jasně, že to dopadne nebo nedopadne. Každopádně už bylo fakt jakoby za 5 minut 12 to oznámit tu hru. Tak už tam ani nebyl moc jako prostor nějak vyšlo něco jiného. Tak jsme se pak dohodli, že to prostě změníme, pak to bylo ještě, že by to bylo třeba Creak jako s mnoho áčkama nebo že by to bylo Creak, že by to bylo místo C by bylo a tak. Jo, jako Mortal Kombat, ale prostě Creak takovej. No, jako nápadu bylo jako hodně. No a to, mně se potom líbilo právě to Creaks, když se to udělal to množného čísla,
že to může evokovat zároveň i trochu ty příšerky, že tak můžeme říkat tím příšerkám, že to působí nějaké takové bytosti, ty Kreeks. Takže jsem pak šel do tohohle, teda do toho názvu. A ten archivář to potom změnil, jo. Když to zjistil, že vychází Kreeks. Ano, pak tam udělal update na svůj blog, že teda... Mění název svého projektu. Ano. Ale že se na to těší hrozně a jako, že to vypadá super a tak, jo. Takže to nebylo v nějakým... Třeba se to i zahrál. A já nevím, jestli to dodělal vlastně, no. To... Jmenoval se to potom Hauntables, ten jeho nový název byl, tak se to můžeme podívat, jestli to dokončil. No. Když ta hra teda potom vyšla, tak jaké bylo přijetí, že teďka už je to vlastně víc jak rok zpátky, takže můžete s nějakým odstupem. Přijetí ty hry bylo super. Jakože někteří hráči, kteří třeba hráli předchozí amenity hry, nečekali, že se to nebude ovládat myší, že se tam člověk může na něco klikat, něco explorovat a tak. Ta hra je jako taková víc logičtější, systematická, než třeba některé ty předchozí hry. Tak z toho mohli být někteří hráči trošku vyvedení z míry, ale to byla jako nějaká menší část. Spoustu lidí prostě zjistilo, že to je prostě, že je to jako jiná hra, ale jako, je třeba mohl zmátnout ten vizuál, který připomínal některé třeba ty starší a manití hry a čekali jinou hratelnost, ale... To bylo tak v té první vlně, no. Jako recenze byly, to byly úplně skvělý, to byly perfektní. A potom právě jakoby, v té první vlně hlavně byla taková skupina prostě hráčů, kteří to koupili a fakt čekali něco jiného, čekali jakoby další point and click adventurku. Tak prostě, tyjo, kde mám myš? Jako tam psali, že nemohli najít myš, jak se to teda ovládá. Je to zabagovaný, není tam takže, myš. Jo, jako to je taková věc, co jsem si říkal, že možná to trochu působí, jako taková, že to vlastně není běžný, jo, že by v takový puzzle, že by puzzle hra byla udělaná takovýmhle způsobem, jako prokreslená, promakaná, jako takhle hezky stvárněná, že jsou většinou takový fakt, když to hra na políčka, tak to má i políčka jasný, v tom vizuálu jasný, prostě. Jasný. A tak to může malinko jakoby to očekávání udělat jako jinak, než to potom jakoby ve skutečnosti je. Takže nějaká část lidí prostě jakoby I was expecting something else, nebo I was expecting I like machinarium and I was expecting something blablabla. Takže to nějaká skupinka lidí byla z toho jako rozhozená, ale potom během času se to vlastně jako vylepšilo i ty hodnocení těch jako uživatelů nebo těch hráčů, no. Že ty recenze od kritiku byly dobrý v začátku. Tady byl takový jako a pak si uvědomil, že to je fakt dobrý. Jo, ty recenze jsou prostě dobrý. Větší případ. No. No a co dál? Co děláte poslední rok? Jo, tak on tam jednak tam byl právě docela dlouhý dojezd, jako s těma, jak už jsem o tom mluvil, že se vydávala ta knížka, což taky vlastně byl docela zápřah, jako potom v tom taky jsme si dali jako i krančík, jako s tím. Jo, to taky jsme udělali práce, vlastně ne? Ve čtyřech lidech. S Josefem Netrhem, Petrou Hochmanovou, s X-Zone a my dva jsme to dělali. A tak... Je on to obrovský nějaký? Jo, ten nám taky vlastně pomáhal s tou kolektorkou, no. Tak to byl takový zapřah. A i ta kolektorka, vlastně všechny do tiskárny to jezdit, kontrolovat výtisky, pak to s tím udělali úplně jinak, jo. Že poslali nám nátisky, ty jsem zkontroloval, podle toho jsem upravil počítači ty věci, ty data. Podle toho nátisku a oni toho vytiskli prostě na jiný papír úplně a kdybych to nechal, jak to bylo původně, tak by to bylo lepší třeba, některé věci, jo. Takže to jsem si takhle užil. No, takže dělali se tyhle ty věci, výstavu jsme měli taky ke Kreeks v Veličku i Brodě, jo. Ono jako nevím, no, do toho jara nebo než se to všechno vydalo, tak jsme měli s tím ještě dost práce tady s tímhletím. S takovým PR, jsme vyvážili různý doplňující grafiky pro... Ano, to je zajímavý, že ta hra se vydá, ale furt je na tom docela dost práce, jako no. Třeba pro nás a zpropagovat to trošku. On se pak dělal ten Kreeksbox, že jo, to ještě jsme říkali o tom. Jo, vlastně Joe, jsme ještě dělali Kreeksbox, vlastně, no to je pravda, no v té naší hře, tu hudbu dělal Joe Esheson, což je takový britský hudebník. Jako dobrý, fakt dobrý. A vlastně jsme udělali ještě s Joem takový spin-off projektík, který mu říkáme Kreeksbox. A to je vlastně taková aplikace, kde člověk může tu hudbu poslouchat nějak jinak, protože on Joe je fanda generativní, adaptivní hudby a pomocí tady toho Kreeksboxu si člověk vlastně může tu hudbu poslouchat tak, jak byla udělaná pro tu hru. Jako, ne v podstatě jako soundtrack, který si člověk prostě pustí, má to nějakou délku, že jo, ta stopa. Tady si člověk určuje sám dílku ty stopy a ta hudba je vždycky jiná, protože i v těch Kreeksech vlastně ta hra taková je vlastně, se sama generuje, je taková adaptivní. Jo, prostě tam
ta hudba se skládá ze spoustu různých vrstev, které se různě přehrávají podle určitých parametrů a tak. Takže, a to jsme právě užili v tom Kriegsboxu. A to si lidi můžou stáhnout třeba na itchi. Jo, jo, jo. Vlastně tam to člověk zažije tak, jak v té hře, no. Že se to různě mění a je to každý jinačí. Taky vlastně si všiml Joe, že tam ze začátku aspoň může ten hráč hodněkrát umřít a kdyby pokaždé začala ta hudba od začátku stejná, tak by to mohlo začít prostě štvát. Mm-hmm. Tak právě vymyslel takový mechanismus, který to vždycky zahraje trošku jinak, jako tu melodii, no. Tak tohle to je fajn. Takže to ještě vlastně tomu se věnoval Honza, že jo, teďka potom vydání no, taky jasně, hodně. Vlastně. Udělal tu mapu, to zabralo nějaký čas. A teďka vlastně máme trochu volnějš a já vlastně právě jak jsem říkal, že mám rád ty deskové hry, tak teďka jsem si prostě jako řekl, že si nějakou zase zkusím se k tomu trochu vrátit, tak takového něco malého si teďka vymýšlím. Ještě uvidím, jak to dopadne, prostě. Zase to je takovej, zase právě je to trochu jinačí svět, tak jsem taky nějaký čas strávil vůbec nasáváním toho, kam se to posunulo, ten jako deskoherní průmysl nebo tady ten svět a teďka se snažím něco trochu vymyslet. Tak mělo by to být krátký takový jakoby malý filler projekt. I ta hra je takový filler by měl být, tak uvidíme, jestli se to povede prostě. No. Mm-hmm. Já bych se rád vrátil zpátky zase trošku k umění. Já teďka dělám nějaký obrazy a takové věci, protože jak jsme dělali, jak jsme crunchovali a byl ten dokončování těch Kriegsů a ty další věci, které následovaly potom, tak na to vůbec nebyl čas a vlastně mě to trošku chybí, tak bych ještě rád co to. Vymyslím si nějaký takový puzzliky trochu bokem a tak různě krystalizují různý nápadíky. Zároveň vlastně jsme také domluveni, že v dalším projektu, který vzniká v Amanitě, tak taky se tam nějak zapodílíme. To je taková možná malinko větší produkce, že tam zkusím nějaký puzzliky vymyslet, on se tam něco taky do toho namaluje. A, takže tohleto a uvidím, no, pro ty deskovce. Já jsem takový, když nám to trvalo dlouho třeba, tak vlastně předtím jsme dělali tu insulu, tu hru jakoby deskovou, tak já si i říkám, že jelikož dělám i toho výtvarníka, i toho herního designéra, takže to možná díky tomu se trochu natahuje, tak bych to chtěl zkusit třeba trošku rozdělit, jo? Že teďka co vymýšlím tu malou hru, tak bych třeba byl jenom jako designér u tohohle, v tomhle případě. Pak třeba mi to zase bude chybět a budu třeba jenom výtvarník u něčeho nebo tak, takže tak. A jako něco herního, taky myslím, že asi něco zase k tomu vrátíme, no asi něco vymyslíme. Po malinku nějaký nápady už jako si rýsujou, ale to uvidíme, jak teďka dopadne teďka ta odbočka, nebo uvidíme teďka tady tuhle tu deskovku, co se chystám, nebo karetku takovou malou. Takže takhle. Tak díky moc, že jste řekli něco o sobě a o tom, jak vznikalo Kriegs. A budu vám teda přát, ať se teda povede ta deskovka a ať se povedou nějaké ty malebné projekty. A budem se zase těšit na nějakou vaši další hru, no. Kromě té deskovky samozřejmě. Jo, super, díky za pozvání. Jo, děkuji moc. Bylo to fajn.